Tak, tady jsme na zahradě, zahrada má necelých 2000 metrů, tamhle v rohu záhon za rajčatama. Vlastně celý pozemek je obklopený stromama dokola, takže je to super soukromí. Tady už je domeček. Tak. Teď se díváme na druhou stranu, tady je nějaký dříví napálení ještě na ohně. Na zahradě je chatička takováhle, je dovnitř zavedená elektřina, jsou tam asi 3 postele, tak a tady v rohu potom na nářadí domeček a úplně v rohu kadibudka. Tak tady jsou ořešáky, tohle to je rybíz, červený, černý, každý rok plodí poměrně dost. A tamhle vzadu je jedna jabloň, plodí jednou za 2 roky a tady na druhé straně máme druhou jabluňku, taky jednou za 2 roky. Tak, z divochalupy je takovýhle nádherný vyspárovaný kamen a nahoře je to potom udělaný z dřeva. Okna jsou dole plastový, nicméně do hnědé barvy, takže to vypadá jako do dřeva. A tady už je druhá část, dvoreček, tamhle je taky úschovna na nářadí, posezení. Tak, takhle vypadá vchodová strana se štítem, tamhle je garáž, tam se nechá zajet. Komín je nově udělaný, Belkin, jo, nerezová vložka, super. Takhle je příjezdová cesta. A takhle je tady brána a tudy se zajíždí do domečku. Celkem jsou tu 3 studny, tohle je jedna z nich, pitná voda, zároveň je tam vlastně pumpa, kterou se nechá to načepovat. Pak je ještě jedna studna dole a pak je jenom jedna vrtaná. Tak tady je pak záčí s lípou, takový cípek, vlastně zahrady, nějaká kytka a pak je tady úschovna na dřevo, dřevník. Tak, tohle je vchod a k tomu je tady posezení takovýhle krytý pod střechou. Tak, tady jsme v největší obývací místnosti dole, používaný jako obývák nebo společenská místnost. Tak, je tady stůl, tam nějaká almarka, nový kamna, perfektní, s dvojitým spalováním, takže vytápějí celý dům úplně perfektně. Jinak je tady obložení zdí. Tak a tudy se pak prochází do kuchyňského koutu. Takže tady máme kuchyňský kout nebo kuchyňku. Nějaká polička s kořením. Je tady teda plynový sporák, plynová bomba. Tak, takováhle linka. Z obývací místnosti potom se jde takhle chodbou. Tady je záchod normálně splachovací. Pak tady je umyvadlo s vodou. Další dveře vedou do druhého menšího pokoje. Tady dole. Takhle to tady vypadá. Obložená stěna kamenem. Je tady vícero postelí. Tak, krásný výhled z okna. Tak a z chodby se jde potom po schodech do horního patra. Tak a tady máme zase jednu velkou místnost s oknem takhle na jih. Já tady v tuhle chvíli mám hudební nástroje. Bubny, jsou tady 2 postele, nějaké bylinky se tady sušejí. A takhle je to tady udělaný. Je tady ještě teda nádherný krb, takže nechá se tu případně i zatopit, což není potřeba. Tady tou dírou v podlaze v podstatě sem jde horký vzduch ze spoda od kamen a tím se vytápí celý dům. Tak a tady už pokračujeme dále nahoře. Tady jsou nějaké úložní prostory v chodbičce. Tak a tady už jdeme do koupelny, řekněme. Tady jsou lázeňská kamna, zatopí se tam, pak je z toho 100 litrů horké vody.
Tak a tady je sprchový kout. Tak a tady už se dveřma dostáváme do druhého pokoje menšího nahoře, kde je takhle střešní okno. Zase takhle jedna postel, druhá postel. Já tady mám pracovní stůl. Takže takhle to vypadá. Tak, neméně zajímavé jsou prostory, které jsou mimo obyvatelnou část. Tady se dá po schodech vyjít nahoru a tady je letní pokoj, který nevyužíváme, nicméně dá se využít se 3 postelemi. Tak pak je tady garáž, kde tady je spousta nějakých ještě věcí. Tady se dá parkovat kára nebo nižší auto. Tak pokud projdeme tady, tak se ubíráme dolů do úžasného sklípka. Tady to celý takhle vyzděný. Jsou tady ověšený nádherný ještě starožitný věci a tady se dostáváme dolů do sklípka, což je výborná věc. Tady třeba skladujeme jídlo, není vůbec potřeba žádná lednice, protože je tady kolem 10 stupňů neustále. Tak a tady už jsme ve sklepě, stojím normálně, takže je to takhle klenutý strop. Tady jsou nově udělané trubky, jo, je tady nově udělaná voda. Tady je nová vodárna, takže to normálně čerpá pěkně vodu. Zazimování znamená pouze jeden kohout zavřít příboj vody, druhým kohoutem vypustit z baráku vodu a je zazimováno. Tak a tohle to je nádherný okolí za naším domkem. Přírodní park Džbány, nějakých 50 km jižně od Prahy. Nádhera. Tak a další panoramátko nádherný. Tady ze zhora z planin. Jak to mi tady říká? Požehnaný kraj. Takhle se tady pasou ovečky. Takhle se tady díváme na západ slunce. A takovýhle úžasný panoramátka se dají shlédnout.